Dobrý den, dámy a pánové. Přesuneme se hnedka za chvilinku. Přesuneme jinam a půjdeme hrát jinou hru než... Dobrý den, dámy a pánové. Dneska si tu musíme najít nějakou dobrou hru. Ale my nevíme přeci jakou, takže musíme se jít podívat a jít do... Vyhledat si nějakou hru a bude to dobrá hra. Protože no, až to najdu, tak vám řeknu. A my nemůžeme najít tu hru, protože jsme si to tady museli totálně podělat. Jupi. Ach jo. Ach jo. I tady nic není. Tak já se vám ozvu až potom. Dámy a pánové, my dneska tady hrajeme za Leona a budeme hrát schovku. Nejdřív Robi normální, potom se podíváme, jak Robi bude vypadat jako postava. Dáme sem nějakou budovu. Nějakou. Já sem vyberu nějakou. Já ji tady udělám. Dobře. Au. Nějakou krásnou. Aha, tady to takhle není, takže musíme nejdřív postavit... Ne, tady chceme postavit něco, ale co? Třeba tohle. Máme to? Klíčky, já. Čapu na způsob nekřičte, jo? Jupi! Mně se ti přišla. No já nevím. Nevím, kde to je, já jsem ti něco poslal. A tak ty vole, ukáž mi to. Já nebudu tohle natáčet ty kraviny. Dámy a pánové, my hrajeme teď tuto hru, jsme se sem přesunuli. Jdeme na schovku, akorát že musíme nejdřív jít do... Musíme nejdřív najít něco. Tak tam jsem byl já. Tam, kde byl mi braška, ale my se musíme dostat pryč z tohohle krásného humusu. Ale se snažím portnout pryč, akorát, že můj bracha nic neumí. A neví, jak se tam mám dostat. A on mi má celou dobu poradit a říká, že to umí. A teď tam portnu i mého brášku. To seš. A
můžeme jít ještě sem podívat. Tady doufám, že jsem tady, jo. No, Čau. vidě- Čau Mortisy. Já jsem Leon, jsem Legendaries. A Já tentokrát... jsem mytik, protože já jsem přesně po něm. Tak koukejte. Teďkon pikám já. Ne, teďkon pikáš ty. Ne ty? Ale je video. Robine, už zase mi zkazíš video, ty humuse. Robine, já už nechci natáčet s tebou nikdy. Nikdo se někam do háje. Dámy a pánové, dneska natáčíme video bez našeho bráchy, což je jako dobro špatný a my jsme za to všichni smutní, protože on si myslí, že ho nemáme rádi. A my ho máme rádi. Ne, já jsem si viděl program. A zase, vidíte dámy a pánové, zase ten na mimino kazí celý video. Kdyby radši to... No bravo, star. Tentokrát Robin nebudeš mluvit, jo? A bude se mnou, nebo robit tyhle všechny videa, které jsme kdy natočili. Můžeme a budeme youtubeři, který nemluví. To mají lepší za mě. Protože aspoň nás nebudou mluvit pusí.